Takže a my vám chceme ukázat, co jsme postavili. Postavili jsme vlastně takovejhle velký dům. No a pak vám ukážu i vevnitř. A tady zatím stavíme ještě jeden velký dům. Ve stavbě. No, je ve stavbě. A jinak tady máme ještě vesnici. A já jsem ten dům chtěl ale postavit tady. No, jenže tady je bažina. A tady mám já barák. No a tady je ta jakoby tmavá tráva. Já dám ještě tohle dát. Tam se jde. Takže, no a to je prostě jeho barák, jo. A já vám zatím ukážu, jak vypadá tutel náš dům zevnitř. Takže tady tak jsem měl pejsky, ale teďka už je nemám. Takže tady tak jsou takový boxy prostě, do kterých si můžeme dávat věci. Tady tak je prostě jakože lednice, no teda kuchyně, pardon. A tady tak je obývák, kde je prostě jídelní stůl. Tady tak je můj pokoj. No. A tady tak máme tu jakože obývák prostě. Kulečník jsem stavil. Jo, jo, kulečník tady stavil on. A tady takhle, když půjdu do druhého patra, tak tady tak máme tady tak máme koupelnu, taky jsou tady ty boxíky. A kde jsi? Jo, tady. No a tady tak máme, tak to jsem takhle hezky zatopil. A tady tak je vězení, kdybych někoho chtěl uvěznit, tak ho můžu dát sem do vězení. No a jinak tady tak je taky nějaký pokoj s tím vězením teda. A já jsem zjistil novou věc. Koukej, zmačkej to. No a tady tak je jakože prostě knihovna, kde se dají psát knihy. A, jo, tam si jednu vezmeš a napíšeš to. No, tak a tady tak je vlastně sklad, který máme teďka zavřený. No a jo, tam je ještě zákaz. No. Musíme mít jedině my dva klíč. Jo, jo, který jsme tady někde schovali potom, jak se to může. No. Tak a tady tak jinak je vesnice. V tuto domě tak nic není. No a to je vlastně, to je jenom takováhle budova. No a to je vlastně všechno, tak. Já jsem mu dal jméno Sám doma, protože byl vybavit se Sám doma. A to je všechno, co bychom vám chtěli ukázat. Tak zatím příště. Ahoj. Nazdar.